dobrý den. Já děkuji, že jste přišli na moji přednášku. Já jsem Petr Konupek, jsem majitelem a jednatelem společnosti X Technologies a my se v posledním přibližně roce věnujeme hlavně vývoji webových frontendů pro různý bankovní systémy. A takovou hezkou oklikou jsem vlastně přišel k těm platebním kartám a přišlo mi to natolik zajímavý téma, že jsem se rozhodl tady o tom promluvit na Hradeckém barcampu. A zřejmě je to opravdu skutečně velice atraktivní téma, protože už jsem dneska druhý, kdo o tom mluví. Takže já nevím, jestli je zde někdo přítomný, kdo byl na té první přednášce. Tady Kuba se hlásí. Předpokládám, to byla přednáška spíše jako technického rázu, rozumím tomu. Takže teď bychom si spíš jako popovídali o nějakých těch obecných věcech, o té historii těch platebních karet a podobně. Jste po obědě, jste najedení, my jsme byli ve školce vždycky zvyklí na to, že po obědě byla nějaká pohádka. Já se zeptám, či jenom náhodou není tady ten přítomný ten speaker z té první přednášky. Dobrý. Já bych nedal, že mě tady jako pak někdo upravoval. Takže aby jsme začali, povíme si něco o stručné historii platebních karet, povíme si o tom, jak ty karty vypadají dneska a povíme si o tom, jak budou vypadat zítra. Když nás bude čas, dám nějaký prostor na otázky, na odpovědi, případně můžeme probrat nějakou tu bezpečnostní problematiku. Akorát je mi jasný, že tady Kuba bude neustále asi skákat do řeči, ale já budu rád, já se tady sám něco přiučím. Abyste teda rozuměli, já už se k tomu málo kdy dostanu z pohledu toho vývojáře. To znamená, jakoby já sice většinu svý kariéry jsem strávil jako vývojář a rozumím těm technickým věcem, nicméně teď už jako to spíš nějakým způsobem organizuju, takže prostě nesežal jsem všechno moudrost světa. Pokud se budu nějakým způsobem překrývat s tím prvním speakerem, nebo pokud budu říkat nějaké nepřesnosti, neváhejte po mě cokoliv házet, a už tady vzal míček na mě, vy máte kolem sebe spoustu lidí a podobně. Takže aby jsme teda přešli k té historii, tak ta platební karta, přestože dneska už ji známe v té formě, že můžeme přijít kdekoliv na světě k bankomatu, ono nám to prostě vysype cache, můžeme s tím platit na internetu, můžeme s tím prostě platit v kterémkoliv obchodě, má to spoustu jako různých dalších funkcí. Přesto ta karta je vynález, který je víc než 100 let starý a jehož principy se vlastně za nějakých posledních přibližně 70 let tý existence příliš jako nezměnily. Akorát prostě reflektují tu skutečnost, že už v dnešní době máme spoustu těch technologií, samozřejmě obrovskou revoluci v tom způsobil internet a už prostě ta technologie tady na nějakou dobu na tom trhu je, takže prostě už se to nějakým způsobem ujednotilo. Ale úplně prapůvod něčeho, co by se dalo nazvat platební kartou, neboli spíše nějakým jako chytřejším šekem, neboli bezhotovostní platbou, tak základy tohohle už v roce 1868 položil Thomas Cook. Možná někteří znáte, je to cestovní kancelář, poměrně slavná, je to vůbec jako první velká cestovní kancelář. A vlastně to ani jako úplně není správná definice. Z dnešního pohledu si řekneme, že cestovní kancelář je něco, kam jim peníze a oni nás prostě vyšlo někam cestovat. Tady to bylo tak, že Thomas Cook měl vlastně smlouvy s různýma poskytovatelema, ať už jako lodní dopravy, vlakové dopravy, restaurací a podobně. A vy jste tam přišli a prostě jste si nakoupili nějaký kupony nebo nějaký kupon, za který byste si vlastně mohli čerpat ty služby. Bavíme se o roce 1868, to znamená prostě nebylo možné jít někam k bankomatu, vybrat si peníze a podobně samozřejmě. Takže prostě když jste jeli na dovolenou, tak by to představovalo to riziko, že jsou povezete relativně dost hotovosti. A to jsou samozřejmě nese to, že by vás mohli okrást a podobně. Takže takhle vzniklo něco, co se nazývalo cestovní čeky. Byla to prostě papírová kartička, kde bylo uvedené vaše jméno, logo toho Thomase Cooka, vy jste ji někde v té partnerské síti předložili, podepsali jste účet, měli jste zaplaceno prostě. Ty partnerský kanceláře nebo partnerský body, takzvaný point of sales, body prodeje, tenhle termín se vlastně zachoval doteď.
tak následně jako nějakou pomocí nějaký korespondence se spojili s tou kanceláří toho Thomase Cooka a tyhle způsoby to fungovalo. Pak přišla druhá kancelář. Máme tady American Express, což teda jako nebyla pouze cestovní kancelář. Oni mimo jiné převáželi hotovost. A jim to, že vlastně se platilo pomocí formou nějakých poukázek. Jim to jednodušilo logistiku, protože oni ty peníze nemuseli převážet sem a tam. Byly prostě pobočky, na kterých se skladovalo nějaký množství peněz a pomocí těch šeků tak se prostě jako jenom v podstatě přepisovaly ty nároky na tu hotovost. Nicméně tohle vlastně narazilo tehdy, když majitel té společnosti cestoval někde po Evropě a nemohl tam nikde vybrat hotovost. A jeho prostě napadlo používat ty šeky jako mimo tu síť toho American Expressu. A kromě toho, že vlastně vy jste si za ty šeky toho American Expressu mohli kupovat služby v síti toho American Expressu, což znamenalo prostě mohli jste jako vystoupit z koně a dát do domičky a takovýhle jako nevím, co všechno se tam podalo kupovat, tak oni začali budovat nějakou jako síť smluvních partnerů, kteří byli mimo tu síť těch American Express. A vzniklo něco, co už se tady vzdáleně podobalo té platební kartě. A především všimli si toho, že ty lidi mají daleko větší tendenci utrácet, když prostě nemají ty prachy fyzicky hotovosti. Když u sebe prostě budete mít jako peníze v peněžence a budete je prostě utrácet, tak vidíte, že vám ubejvají. Když prostě kamkoliv přijdete, tak tam budete prostě nějaký cár papíru, podepíšete si tam, tak vás to prostě subjektivně tolik nebolí. A řada těch výzkumů už v této době začala ukazovat to, že ty lidi mají daleko větší tendenci utrácet, pokud prostě nedělají fyzicky s penězma. Což prostě je velice důležitý bod a do dneška to tak vlastně je. A potom přišla v roce 1914, ještě abych se vrátil k té American Express. Úspěch ten experiment samozřejmě měl, protože už v roce 1905 byly v oběhu poukazy, respektive karty, v objemu 9,16 miliard dolarů. Bavíme se o roce 1905. Jenom o americkém trhu tedy. V roce 1914 Western Union Telegraph Company vydává první platební kartu. Co to znamená? Vlastně tohle už je regulérní banka, která vydá kartu na základě nějaký vaší hotovosti, co vy máte na účtě. Takže vy už jste dostali nějakou kartu, ta společnost vlastně už poskytovala pouze ty finanční služby a sjednávala tu síť těch smluvních partnerů. Vy jste někam přišli, oni si prostě upsali to vaše číslo, jste si podepsali ten šek nějaký a od toho měli jste zaplaceno. A už to bylo fyzicky provázané vašima penězma na nějakém účtě. Tohle se začalo šířit jako lavina, ale zabránila tomu jedna taková hloupá věc, jak možná vidíte ten letopočet, to byste viděli. Přesně tak, byla to první světová válka a jakoby v tom rakouském, tom carském Rakousku, tak jako těch platebních terminálů v té době jako moc nebylo. Takže jako během války, tak ten vývoj se samozřejmě dost jako zpomalil a dost to jakoby vystydlo. Nicméně v tom meziválečném období zase tohle začalo docela frčet a začaly se objevovat takové firmy, které zase začaly dělat trošičku jinou formu té spolupráce. Vy jste vlastně měli zase nějakou kartu, oni si ji obsali a té firmě, na kterou ta karta byla registrovaná, tak každý měsíc chodilo nějaký vyúčtování. Tady máme něco, co jako je takový pravěk kreditních karet. V podstatě jde o to, že když jste za něco utratili, tak jste ještě neměli zaplaceno.
nebo jakoby neodešly vám fyzicky ty peníze žádný účtu, nebo jako nebyly hned podepsaný. Bylo to až po té měsíční fakturace. Což prostě vyústilo v to, že spousta lidí tohle začalo využívat jako takový rychlej bezúročný úvěr. Ta splatnost byla 15 až 45 dní, podle toho, co to bylo za kartu, ale lidi se to naučili se to používat jako úvěr. Bylo prostě to meziválečné období, byla takový to období, kdy byl problém se na práci a podobně. A tohle se začalo velice rychle šířit, tenhle model. A vyústilo to logicky v jeden konkrétní problém, a to si asi umíte představit. Lidi ty faktury prostě neplatili. Že? Takže tady vznikl problém, který se do té doby neřešil, a to je úvěrová delikvence. Díky tomuhle vlastně byl ten rozvoj velice zpomalený, protože bankovní sektor se do tohoto pouštěl jenom velice neochotně. Protože oni měli navíc teda spočteno, že vymáhání těch ušlých peněz tak je pro ně prostě ztrátovější aktivita, než to nechat plavat. Jo. Což jako do jistý míry je i dneska, ale dneska už máme aspoň nějaký soudy a exekutory a podobně. Já jako nechci říkat zaplať pánbu, ale rozumíte. Ale pak přišla druhá hloupá věc a to je druhá světová válka. Takže jako během té to zase jako utuchlo, nebo jako by trošku ten rozvoj jako byl utlumený. Wehrmacht karty taky nebral, takže prostě mít platební kartu nemělo jako příliš velký smysl v té době. V roce 1950 jistý pan McNamara, který byl vlastně nějakým vysokým manažerem společnosti Ford Motor Company, měl nějaký 4 čínský obchodní partnery u sebe v Americe, v Kalifornii. A byl s nima na večeri, nějaký luxusní restauraci. No a když došlo na placení, tak zjistil, že nemá prachy. No tak jako ty Číňani ty samozřejmě vůbec netušili, o co jde. On říkal, hele, tady máte tady, jako máme tady firmního řidiče, on vás odveze na hotel a tady zůstane, jak to tady vyřídím. Odjel, Číňani odjeli. Říkal, hejte, tak já zavolám svý ženě, až prostě přiveze peníze a jak to vyřešíme. Jo, ženě se nedovolal. No, tak co teď? Já jsem prostě jako vysoký manažer, já jsem prostě jako z Ford Motor Company. Říkal, no, já jsem čínský Bůh srandy, že jo. Pokus se odejít a dostane trošku normálně. A prostě vysokýho manažera z Fordu, tak tam ve finále donutili mít nádobí. Jo. No a to mytí nádobí, to je samozřejmě taková jako aktivita jako na hranici nějaký meditace, že jo. A jeho přitom napadlo, že by prostě mohl zkombinovat svýho kamaráda z Wall Streetu s tím svým podnikatelským duchem a s tím, že on v tom biznise samozřejmě má taky obrovský kontakty a založil něco, co se jmenuje prostě Diners Club. A ten Diners Club to je karta, která vlastně funguje dodnes, ale v té době to vzniklo tak, že když jste měli Diners Club, tak to byla jako taková ukázka toho, že jste prostě nějaký manažer nebo že jste prostě důvěryhodný. Šel jste na večeři s obchodním partnerem, oni si prostě obsali tu vaši Diners Club kartu, podepsali jste to a chodilo to prostě na tu firmu, kterou si tam zrovna zastupovali. Ten důvod, proč prostě se Diners Clubu všechny ty banky vysmívaly a podobně, byl ten, že oni už prostě nechtěli riskovat tu úvěrovou delikvenci a měli poměrně striktní, tvrdý podmínky na to, abyste tu kartu vůbec dostali. I jako firma. I přesto, že jste byli relativně prosperující firma, tak prostě jste měli docela striktní podmínky. A to vyústilo v to, že vlastně za prvních 10 let existence té karty, tak ji měli vlastně lidi pouze z Empire State Building a z Wall Streetu a podobně a tyhle typy lidí. Jako, protože vlastně nikdo jiný nedosáhl na ty podmínky. No a všechny banky se tomu smály, že ty jsi dobrý prostě na tom jako v životě nemůžeš vydělat, když jako máš takové podmínky, to si nikdo prostě brát nebude. No ale co se stalo? Stejný efekt jako Apple s iPhonem, že jo? Měl prostě ve své době nejdražší telefon na trhu, ale co se stalo? Kdo měl iPhone, byl nikdo, že jo? A to spustilo tu lavinu.
Prostě on vybudoval něco, s čím se ty lidi chtěli stotožňovat, a když si někde zamávali Diners Club kartou, tak to bylo prostě ekvivalent dnešní patilní karty třeba, nebo něčeho takového. Jako. Takže se z toho stala společensky exkluzivní záležitost. A když prostě mít Diners Club kartu bylo považováno za frajeřinu, tak prostě tehdy se strhla lavina, každý chtěl Diners Club. Takže on vlastně postavil marketing na to, že měl přísnější podmínky než kdokoliv jiný. A kdo měl prostě Diners Club kartu, tak byl prostě nikdo. Jo. Postavil marketing na společenské exkluzivitě. Já si myslím, že to je docela zajímavá věc. Od tyhlety ukázalo se, že tohle je velice životaschopný model. Do té Diners Club sítě tak se mimo restaurací začaly hlásit i různý luxusní obchody a podobně. A opět se jako ukázalo, jak dobrý koncept to je, že ty lidi prostě skutečně utratí velký prachy, pokud je nemají u sebe, a hlavně přiznejte sami prostě, kolikrát kupujete blbosti z rozmaru, a tehdy vlastně tomu bránilo to, že jste ty peníze neměli u sebe. Jo. Kolikrát se prostě stalo, že týpek šel okolo nějakého autosalonu, dělal tam prostě Ferrari, no neměl u sebe prostě $1 milion hotovosti, že jo. Tak to vzal na kartu. A bylo. Jo. Jsou takový lidi, může to tak fungovat. No a tohle si začaly teda konečně všímat ty banky a řekli si, hele, tohle jako by mohlo být zajímavý. Tady je prostě pozoruhodný, že kdokoliv, kdo z vás tady, jestli pracujete někdo s bankovním prostředím nebo prostě víte v nějakém korporátním prostředí, víte, že prostě cokoliv domluvit takhle velké organizaci je vždycky strašný problém. Jo. V programátorských firmách jsou většiný dohady, jestli se budou prostě používat jako dvě mezery anebo tabulátory a podobně, a kolikrát se to nikdy nevyřeší, a mimochodem jediný správný řešení je ten tabulátor, že jo. A tady se prostě sebraly 4 největší banky na západním pobřeží. Vytvořili asociaci pro platební karty, což byl rok 66, Intercard Association, a ty vlastně položili základ těm kartám tak, jak je známe dneska. Ty vlastně stanovili, že ta karta bude takhle velká, jak je dneska, že bude z plastu, že bude obsahovat tyhle čísla na téhle straně, tyhle na tamtý. Především stanovili jeden velice důležitý bezpečnostní prvek, který je vlastně v užívání doteď. A to je to číslo té platební karty, který musí odpovídat takzvanému, teďka si nejsem jistý, jestli je to Bluetooth nebo Bluetooth algoritmus. To je takový algoritmus, který se používá na barcampech, aby to vypadaly strašně chytře, ale ve skutečnosti je to jenom modul o 10. Jo. Je to nějaká taková relativně primitivní matematická funkce, ale zaručovalo to, že vlastně to číslo té karty se muselo skládat nějak systematicky, jinak bylo jako na první pohled vidět, že je to podvod. Bavíme se ještě prostě o době, kdy nebyl internet a nebylo možné to číslo jako poslat někam v nějaký centrální databáze a uvěřit, jestli tam je. Bylo potřeba dělat takovýhle kontrolní součty. K tomu, že se to používá doteď, se vlastně ještě dostaneme potom. Tahle ta instituce je velice důležitá, protože to vlastně po nějaký jako všeobecný standardy toho, jak ty karty fungují mezi různýma bankama. A především přešli na trošičku jiný business model. Doteď to bylo tak, že každá ta karta měla vlastně nějakou svoji banku, která zatím stála. Teď byla nějaká instituce, která prostě představovala jenom síť pro ty banky, nějakou platformu pro ty banky, do které ty banky se mohly připojit. A ta instituce provozovala ty karty. Ta karta, nějaký ten první prototyp, který vlastně chtěli nejdřív vyzkoušet v Evropě, tak známe i v dnešní podobě, dneska už se tomu říká Maestro, tehdy se to jmenovalo nějak jinak. Nicméně ta americká varianta, ta se jmenovala Master Charge, a umíte si představit, jak se jmenuje dneska Mastercard. Paralelně s tím vznikla vlastně, nebo už vlastně od roku 1951 v bance Franklin National vznikala ještě jako
přestože to byla karta, která odpovídala těm standardům té ICA, tak vlastně vznikala ještě druhá síť, která ale fungovala na trošičku jiný bázi. Ty vymysleli technologii, kterou prostě prodávali jednotlivým bankám a ta technologie byla navzájem kompatibilní. Čili to nebyla jednotná síť, ale prostě jenom nějaká licence na technologii. Nicméně jako i později se ukázalo, že tohle to není příliš životaschopný model a ty banky mají stejně problém se vzájemnou komunikací, takže to vyústilo to, že se to spojilo a dneska to známe jako Visa Card. Takže prostě tady máme dva hráče s obrovským ekonomickým zázemím. Vemte si prostě 4 americké banky, co to je za obrovský kapitál na naprosto neposkvrněném trhu. To prostě je bomba, že jo? To je prostě sen úplně každého podnikatele, taková situace. A samozřejmě někdo se jako pokoušel přicmrdávat, že jo, Diners Club máme doteď, jo, máme prostě Western Union máme doteď, no, American Express, samozřejmě. American Express tam mimochodem vychází úplně prapůvodně z těch papírových, jo, a přesto přežila celý ten bouřivý projev. No, takže si umíte představit, že tahle ta karta se šířila prostě úplně exponenciálně. A k tomu samozřejmě v roce 74 přispělo to, že už bylo možné platit elektronicky. Jo, protože už nebylo možné, do té doby se vlastně ty karty dělaly, takže měli jste vlastně takový zařízení, na té kartičce máte vlastně vytlačené čísla, vylisované. Bylo takový zařízení, tomu se říkal imprinter, do toho se ta karta dala, položil se na to takový ten samopropisovací papír, takhle se to přejelo, ta karta se na ten papír otiskla, vy jste podepsali částku a to se posílalo do banky a takhle se ty transakce vlastně zpracovávaly. Samozřejmě, když prostě se to rozšíří po tom americkém trhu, takže těch transakcí jako probíhají řádově jako stovky tisíc v době. Tak už je prostě nerealizovatelný tohle dělat papírově. Takže do toho vstoupila elektronika, transakční systémy, klient služby a podobně. O tom předpokládám, jako mluvil víc ten můj kolega na té první přednášce. A už je to vlastně tak, jak to známe v dnešní podobě. Už mám půl hodiny, už moje. Tak jenom v rychlosti. Platební karty dnes. Tady máme nějaký graf, jak to teda funguje. Je to teda velice jednoduchý. Máme nějaký to prodejní místo, přes ten internet se to spojí vlastně s nějakým procesorem těch karet, což je nějaká platforma, do které jsou připojeny ty ostatní banky. A ty se pak vlastně komunikují mezi sebou. Jedna banka dá signál té druhý, ta transakce se provede, vám se to odečte z účtu. Tady vidíte vlastně současný podíl trhu na světě. Vidíte, že prostě víc než 90%, tenhle ten graf, když se sečte celkově dohromady, tak je to vlastně 90% veškerého trhu s platebníma kartama. A vidíte, že prostě 60% z toho zabírá Visa, která nedělá nic jiného, než je prostě jenom nějakým jako arbitrární technologie a všichni si to provozují na nějakých vlastních systémech. Druhá největší je teda ta Mastercard, pak tady máme Union Pay, American Express, JCB, což je prostě japonský pokus, který zrovna vyšel o tom udělat si vlastně vlastní platformu pro ty karty, nicméně stejně to stále odpovídá těm standardům toho ICA. Tak, v budoucnosti platebních karet, tam se můžeme samozřejmě dohadovat. Máme tady teďka takové technologie jako internetové platby, máme tady takové technologie jako Android Pay, Apple Pay a podobně. Ty jsou zdánlivě zatím docela neúspěšný. Jo. Ten Apple Pay samozřejmě není příliš rozšířený, nicméně teďka vstoupila platnost nějaký nový standard, co se týče těch terminálů. A veškerý nový terminály, které přijímají bezkontaktní platby, tak by měly zároveň podporovat tyhle technologie pro ty mobily. Jo. Takže prostě to, že to teďka není rozšíření, nelze považovat za to, že ta technologie je neúspěšná. Ona úspěšná bude, ale třeba až tak za 5 let. A není nutné, že to bude Apple Pay nebo Android Pay, že to bude prostě ještě cokoliv dalšího. Obecně takový trend je prostě ty platební karty, tak jak jsou teďka fyzicky, tak je prostě nějakým způsobem virtualizovat a spojovat do nějakého pohodlnějšího řešení. Protože v dnešní době 16 místní číslo
a 4místný PIN kód prostě nejsou příliš jako uspokojivý bezpečnostní řešení. Nehledě na to, že prostě vlezete na eBay a v pohodě si tam nakoupíte nástroje na to, jak ty karty prostě kopírovat a všelijak jako padělat a podobně. A je prostě obecně takový trend nějakého toho biometrického zabezpečení a tohle ty karty sdružovat do nějakých cloudů a podobně. Je spousta bank, co třeba vydává virtuální karty, to je zajímavé. Vlastně vy dostanete akorát identifikační údaje z té karty, ale nedostanete vlastně tu kartu samotnou. Takže vy si ji pak jenom někam uložíte na nějakých těch internetových účtů a platíte tím na internetu. Co se v budoucnosti jako poslední minuta. Co se té budoucnosti týče teda, tak samozřejmě teď jsou na vzestupu takový ty kryptoměny jako Bitcoin a podobně. Já zase jakoby insider toho bankovního biznesu vím, že banky se velice seriózně zajímají o technologii blockchainu a mají opravdu zájem ty svoje systémy decentralizovat. Takže takový ty konspirační teorie, jako bankovní sektor drží prostě v šachu tenhle ten vývoj, tak jsou absolutně lichý. Ty banky, co se týče těch opravdu bohatých klientů, tak prostě mají eminentní zájem na tom nevědět, co ty klienti s těma prakama dělají. Je to prostě paradoxní, ale je to tak, protože jakmile dojde nějaký soudní trhání a podobně, jo, tak oni s tím nechtějí nic společného. A proto je prostě, a ta decentralizace je na to velice vhodný nástroj. Pro ně je prostě důležitá informace ta, že jim jako bance ty prachy prostě patří. Jo. Takže prostě pokud lze odhadovat nějaký trendy, tak paradoxně to bude decentralizace. Takže já vám děkuju za pozornost. Dělali jsme s toho mít, že chcete a